Tak to je další ztráta pro Švédy. Ale nastoupil Umark, ale chyba a Rolinek jede na Gustafsona. Tomáš Rolinek, gól! Tak to je začátek! Tomáš Rolinek, 54. sekunda a gól při vlastní oslabení. Tomáš Rolinek výborně zapracoval na červené čáře, kde vytvořil takový tlak na švédského obránce a ten mu to nakonec potom v podstatě odevzdal. Podívejte se na to. Švéd nevěděl, kam má rozehrát a rychlý start Rolinka, to zakončení. Perfektní, překonal Gustafsona. Gustafsson udělal takový podivný zákrok, jenom si kleknul s nohama u sebe. Čekal střelu na druhou stranu, než kam Rolinek mířil. Tomáš Rolinek dává svůj druhý gol v této reprezentační sezóně. Je to jeho 21. zápas, jeden z těch hráčů, kteří dlouho čekali na podobný okamžik. Přišlo to v pravou chvíli a kapitán mužstva dává gol Erik Karlsson.